jetzt kann man. Značka. Ahoj, napište mi prosím, jestli se vidíme a slyšíme po přestávce. Ahoj. Máme to takové trošku stísněné teďka ve dvou. Možná moc zazoomovat, ale... No, ono to nemá zoom, to je napevno. Tak jiný objektiv. A napište nám prosím do chatu, jestli nás dobře slyšíte, protože máme tady teďka změněný setup. Snad jo, uvidíme, za chvilku se to objeví v chatu. Tak, slidy by snad měly být vidět. Vidíme, slyšíme, yes, yes, super, super, super. Dobře, tak jo. Takže my jsme si pro vás připravili novinku. Tak, pro ně to je novinka. Pro ně je to novinka, pro nás to není novinka, my už to používáme dlouho. Vylepšená receptura, v tom je to vlastně jak teďka Black Friday, tak jsem si dovolil upravit tematicky ten první slide. Tam není přes nás vidět, že ta sleva je až 80%. Ano, no, to nevadí, to nevadí. No, tematicky teďka je to tady spíš Blackout Friday, což tady, tady taky není vidět v tom komentáři přes náš titulek, nicméně právě proto jsme online, proto doufám, že příště už na po sobotě se potkáme tak nějak naživo. A teď už k tématu. Oh. Takže proč vůbec vznikl projekt Griffard Scaffolder? Čemu je to vlastně dobrý? Vznikl proto, že jsme vyvíjíme projekt, který se jmenuje CampUp, to je vlastně nástroj na marketingové kampaně ve farmaceutických firmách, na jejich řízení a správu. A to, co jsme potřebovali, je, když máme nějakou kampaň, což v tomto případě je nějaký strukturovaný text, tak abychom dokázali k tomu ukládat historii. Tím jsme se dostali k event sourcingu, což no to je separé přednáška. A event sourcingu máme streamy a ty streamy mají různé eventy, což jsou ty kostičky a je jich fakt hodně. Protože každá akce v tom systému má separátně jednu třídu na každý event. A to znamená, že to prostě potom vypadá nějak takhle, je jich tam prostě strašně moc. A tohle z toho psát ručně je jako peklo. A zároveň, když se na ten event podíváte, třeba na jeden takový event, nebo na další event, nebo na ještě další event, tak oni se od sebe strukturou nějak extra moc neliší. Protože, když se na to podíváme, tak tady na začátku tak jsou definice nějakých properties. Samozřejmě tam jste nějaký starší screenshot, ale můžete tam mít klidně i promoted properties, to je úplně jedno. To máme nějaký konstruktor, ten je tam pořád stejný u všech těch tříd. Potom máme nějaký gettery, které jsou u všech těch tříd stejný. Prostě je to vlastně taký DTOčko, ten event. Potom je tam pojmenovaný konstruktor, to je, aby se to líp četlo, abych mohl napsat tady campaign has been patched, dvojtečka, dvojtečka, occurred, a napsat, co se stalo. A ten kód je všude stejný. A potom tady mám nějaký obslužní metody, které se týkají stavu a implementují nějaký interface, který tam máme jako konvenci, že vlastně všechny ty eventy implementují nějaký interface. No, takže to byla první věc, které bylo jako hodně a chtěli jsme to nějak vyřešit, aby jsme to nemuseli psát celý dlouhý, prostě celý dlouhý. A protože nemáme Kotlin, tak to nemáme v PHP dataklasy, tak jsme chtěli najít něco prostě, co bude jaký shorthand, že prostě napíšeme, co chceme a ono to napíše, rozepíše to za nás, bych tak řekl. Celý ten builder plate code. Přesně tak. Další místo, kde se ukázalo, že je to úplně extrémně užitečný, je vlastně na hranici každé aplikační vrstvy. V podstatě kdekoliv máte nějakou hranici jako vlastně v té vaší aplikaci, nějaké vrstvy, třeba aplikační vrstvy, nebo UI layer, nebo doménová vrstva, tak v podstatě tam máte vždycky nějakou hranici, kde máte třeba fasády a ty fasády ven vystavují nějaký DTOčka, přijímají nějaký DTOčka na vstupu. A je to vlastně hromada zase psaní, kde ale jako většinou není skoro žádná logika. V podstatě ty věci tím jenom popisujete strukturu nějakých dat. No a abyste to zase nemuseli psát ručně, tak no to je ten scaffolder. Protože když se na to podíváte, tak v podstatě to vypadá zase dost obdobně jak ty eventy. Jo?
Máme tady prostě zase konstruktor, zase getry, nějaký pojmenovaný konstruktor from. A tady je teda i kousíček logiky doménové, který říká o tom, jaké dvě DTOčka, jaké dvě account DTOčka jsou si rovny. Takže ta metoda is equal to. Takže to je další věc, která dává smysl tak nějak nepsat ručně a raději si to vygenerovat. Další příklad, který tu mám, je objekt name. To trošku koukám, tam chybí první řádek. Je to objekt name, který má zase konstruktor, nějaké gettery, pojmenovaný konstruktor from. Potom to má zase tu metodu is equal to a je tady ještě kousek větší logiky. A to je get full name, který to tady nějak vezme, poslepuje to dohromady a vrátí to. Zase doménová logika, nicméně ten zbytek, vlastně tak řekněme 80-90% toho kódu je vlastně úplný boilerplate. Je to v podstatě jenom taková typová definice. Že to je další věc, kterou jsme nějak chtěli řešit. A já protože si říkám, že vždycky je dobrý těch prezentacích dávat nějaký kontext, tak ještě k tomu doplním, že tohle, co vlastně vzniklo z potřeb projektu CampUp, což je ten projekt na marketingové kampaně pro jejich zprávu. A ještě to taky vzniklo z potřeb projektu IVY, který teďka taky aktivně vyvíjíme s Jirkou a dalšími. A ten vlastně, tenhle projekt je vlastně průvodce umělým oplodněním pro ženy, které nemůžou otěhotnět přirozeně. Vlastně máme takovou aplikaci, která provádí tím umělým oplodněním. A vlastně máme tam zase hromadu různých objektů, které vlastně prochází ty jednotlivé kroky té léčby. Takže proto to vlastně celý vzniklo. Tak a já využiju teďka toho, že si teďka předáváme slovo. Tak já jsem Honza Kuchař, vedoucí těch dvou projektů a předávám slovo Jirkovi. Ty jsi krásně vyplnil to bílé místo, které tam máš vyhrazené na ten popisek, že se představil sám, tak já představovat nemusím, protože jste všichni stačili přečíst. A já se vrhnu na ukázku, jak se to vlastně všechno používá. Tak si možná prohodíme i místa. Určitě. Ty jsi odešel úplně ze záběru dokonce. Já zase přijdu. Dobrá, budu se těšit. Tak, showtime. Jak ten scaffolder použít? Dobrý začátek je se ho nainstalovat. Ideálně jako dev závislost, není to něco, co byste chtěli pouštět do produkční závislostí a posílat na produkci. A ten scaffolder funguje na bázi definičních souborů. Konvence je taková, že musí končit .definition PHP. My to velice často používáme fakt jenom takhle, jako .definition PHP. A takový definiční soubor vypadá třeba takhle. Snažili jsme se teď v nedávné době dostat ten zápis toho definičního souboru do stavu, aby to fakt byl takový domain specific language, aby se to psalo i četlo jako věta a dávalo to smysl. Takže takhle si z toho definičního souboru můžu vrátit definici nějakého objektu, no, nějaké třídy, která se jmenuje user a má dvě pole, username, které je typu string a email, které je typu email address, což je zase nějaký můj doménový objekt. Scaffolder, který jsme si nainstalovali přes Composer, tak vystavuje i binárku, takže si můžu takhle snadno ten scaffolder pustit. On akceptuje jako argument cestu, pokud mu žádnou nedám, tak pracuje v current working directory, takže si tam najde ten definiční soubor a vygeneruje mi třídu user, která je finální, všechno je to strict types, ale je prázdná, ačkoliv jsem si tam definoval dvě pole. Že? Měl bych tam mít ten username a email. To je schválně, máme tam totiž oddělenou, řekněme, tu datovou část, obsah té třídy od nějaké logiky nebo chování, které nad těmi daty vystavujeme. Zabalili jsme to do takových funkcí, říkáme tomu capabilities, které můžeme do té definice přidat. Takže tímhle tomu říkám, že chci, aby ta třída user měla konstruktor s promoted properties a měla gettery. A tohle, děkuji, tohle samo o sobě mi zajistí, že když ten scaffolder pustím znovu,
najednou mám vygenerovaný konstruktor s promoted properties a getry pro ty pole. Jsme připraveni i na, teď už to vlastně není budoucnost, že? Teď už to je současnost, protože před dvěma dny vyšlo PHP 8.1, takže můžu mít i read-only properties, což mi vygeneruje takovýhle objekt. V tuhle chvíli už je diskutabilně, jestli scaffolder má pro takovouhle třídu vlastně smysl, jestli není rychlejší si ji prostě takhle napsat. Ale jak Honza ukazoval v té motivační části, tak my tím generujeme i daleko složitější objekty. Tohle fakt jenom pro ukázku. No, pojďme si tam přidat nějaké další pole. Třeba kdy byl ten uživatel smazaný, pokud vůbec, a nějaký seznam jeho zájmů reprezentovaných se nějakým dalším objektem, nějakou další třídou. Tímhle slidem chci demonstrovat to, že tam máme jistou abstrakci nad PHPčkovými typy, která v konečném důsledku vygeneruje třeba takovýhle kód. Mám tam ten instant deleted add, který je skutečně na label, a mám tam nějaký list, nějaké pole těch zájmů. A jak vidíte, tak je ta abstrakce dostatečně inteligentní na to, že ve chvíli, kdy už ten typ není reprezentovatelný nativně, tak tam přidá ten PHP do komentář, aby si s tím následně poradili nástroje pro statickou analýzu, jako třeba PHP stan, o kterém bude dneska mluvit Ondra Mirtes. Další věc, co to umí, já v tom definičním souboru můžu těch definic vracet víc a můžu je dokonce takhle prolinkovat mezi sebou. Takže já si tam vytvářím definici nějakého objektu, nějaké třídy name, která má křestní jméno a příjmení, a v tom uživateli rovnou použiju tu definici. Výsledkem mi bude třeba takováhle třída name a user, který tam tu třídu používá. No, do té třídy name bych třeba chtěl přidat nějakou logiku. Jako například, jak už tady bylo zmíněné, to get full name, což mi spojí dohromady křestní jméno a příjmení. Ve chvíli, kdy tohle udělám, tak už mě PHP Storm upozorní, že upravuju soubor, který je read only, protože ten scaffolder se brání takovýmhle změnám a vlastně mi zabraňuje střelit se do nohy tím, že si přepíšu nějaký soubor, a když potom pustím znovu scaffolder, tak o ty změny přijdu, protože oni nejsou obsažené v té definici. Tady mám otázku k tématu, myslím si, že se to hodí. Zdárek je to z observability v IDE. Jde do takového vygenerovaného kódu se proklikat k definici? Z vygenerovaného kódu se proklikat k definici? No, i k němu, i z něho. K němu jo, protože tam používáme ty reference přes tu čtyřtečku class. Takže ve chvíli, kdy už mám tu třídu vygenerovanou, tak se dostanu snadno do toho obsahu. A k předpisu ne, ale respektive ne úplně taky tak snadno, ale... Já bych k tomu asi doplnil jenom takovou věc, že vlastně ty vygenerované třídy se stanou normálně součástí zdrojáku vašeho projektu. Jo. To znamená, že vy jenom vidíte v Gitu, vidíte tam prostě ty změny, které to udělá, stejně tak vidíte ty definice, a je to normálně validní PHP kód, takže to jde normálně na indexuje a prostě můžete se proklikávat kam chcete. To znamená, že tady jenom u toho fileu vlastně, co je na tom slajdu, tak vlastně chybí ta hlavička, že se to jmenuje name.php a je to prostě normálně u vás v té apce. Vlastně vyrobí to normálně soubory vlastně vedle těch té definice. Tak ještě zrovna doplním, že těch definičních souborů tam můžu mít klidně 150 v tom projektu. Ten scaffolder projde tu celou složku rekurzivně a vygeneruje mi úplně všechno. A pro každý definiční soubor mi do té stejné složky, kde je ten soubor, vysype ty třídy každou do samostatného souboru, tak aby se to dalo autoloadovat podle PSR4. No, jak zabránit tomu, abych přišel o to chování? Nad tím jsme taky přemýšleli a došli jsme k tomu, že si tu metodu oanotuju, nebo vlastně oatributuju pomocí atributu keep method, a do toho předpisu, do té definice přidám capability, že chci, aby mi zachoval ty oanotované metody. Výsledkem je to, že když teď ten scaffolder pustím, tak mi tam ta metoda zůstane.
Tak, poslední věc, ještě taková ukázka použití. Jak Honza taky na začátku zmiňoval, že třeba ty události mají spoustu společného, spoustu společných metod, spoustu ty pojmenované konstruktory třeba. A no, došli jsme k tomu, že si obalujeme určité předpisy těch definic ještě do funkcí. Takže třeba value object by mohl vypadat takhle, protože vím, že value object vždycky bude mít konstruktor s promoted properties, vždycky bude mít gettery, nebo teď třeba read only properties. Takže si v projektu definujeme takovéhle funkce, třeba pro value object nebo pro event, které se pak používají takhle. Zase to, myslím, zapadá do toho našeho cíle, aby se to fakt psalo a četlo jako anglická věta. Takže tady vlastně vytváří nějakou definici value objectu user, value objectu name s nějakými fieldy a nějakým chováním. Jinak ty capabilities funkce tak vrací každá nějakou implementaci docela jednoduchého rozhraní, takže mi vlastně nic nebrání si napsat i můj nějakou vlastní capability, která třeba do té generované třídy přidá metodu pro zjištění rovnosti, využívá to tam nete PHP generátor, takže se s tím fakt hezky pracuje, fakt hezky se tam dá přidat cokoliv do té vygenerované třídy. To byl stručný průlet. Jinak dají se s tím dělat ještě i daleko divočejší věci, že jo? Taky můžeme zmínit z projektů, že ten definiční soubor se vlastně requireuje uvnitř toho scaffoldu, takže mi nic nebrání si v něm třeba inicializovat celý DI container, sáhnout si pro databázové spojení a vygenerovat si nějaké třídy na základě reflexe databáze. To taky používáme. Z toho myslím, že bude follow-up, protože vlastně to zní sice docela bláznivě, ale ukázalo se to jako extrémně praktická věc, protože potom vlastně vám PHP stan zkontroluje to, že vám sedí váš kód z databází, což je vlastně dost zajímavý. Pokud byste se chtěli dozvědět víc, tak si teď oskenujte své displeje a nebo si najděte Griffard Scaffolder na GitHubu. Je tam docela extenzivní readme teď už, které obsahuje, myslím, asi tak všechno, co jsem tady ukázal. Pokud budete mít nějaké dotazy, nevím, jestli tam jsou zapnuté discussions na GitHubu, pokud ne, tak určitě jsou otevřené issues. Myslím, že můžeme zapnout discussions můžeme tady po streamu. Určitě. Tak já se koukám, kolik máme vlastně ještě času, a čas ještě máme. Máme dost času. Takže já si je dovolím ještě doplnit, že otázky zatím nejsou. Ale kdybyste nějaké otázky měli, což doufám, že máte, tak nám je pište na sli.do hashtag posobota, nebo pokud by vám to nějak nešlo, tak do chatu, máme to tady otevřený a budeme na to koukat. Tak já to tam zrovna možná přepnu, ať vlastně je to vidět. No, vlastně může být každý ve své kostičce, to je vtipný. Dobře. Ale můžeme, akorát ono se to zrovna restartovalo. Já jsem si odskočím k tobě a dobře, dobře. Se vrátím. Já jsem si chtěl ještě k tomu doplnit, protože mě ještě napadlo k tomu vlastně, když máme ty popsané, ty objekty, třeba řekněme všechny eventy, mám popsaný nějakou jednou funkcí, která vlastně vrací definici a všechny ty event, všechny ty objekty jsou vygenerované z té jedné, vlastně z té definice, která jako vychází z té naší closury, tak ono se tím dá třeba krásně řešit migrace. Že prostě už třeba nechcem používat ten pattern nějak konkrétně implementovaný nějak, třeba nevím, už tam chceme všude mít read-only properties. No tak přidáme do té definice read-only properties a ono se nám to vlastně objeví ve všech těch souborech, ve všech těch eventech, což je docela dobrý, protože to ušetří hromadu psaní. A pak nám PHP stan strašně moc zakřičí. Přesně tak, PHP zakřičí na všech místech, kde jsme to použili špatně, to znamená, kde jsme vlastně udělali VC break v tom API, že? Těch objektů. To je taky asi dobré zmínit, že to je hodně zamýšlené použití, že mě to fakt generuje třídy do mojí aplikace, takže já si pak přidávám do verzování a podrobuje statické analýze. I kvůli tomu je tam ta abstrakce nad těmi typy, která fakt generuje velice důsledně ty PHP doc anotace ve chvíli, kdy ten typ není reprezentovatelný nativně, aby fakt i PHP stan věděl, co se v tom kódu děje.
Pak mě ještě napadlo další věc, ale pište ty otázky, my na ně tady čekáme, máme ještě chvilku času, takže pak pište sli.do, hashtag po sobota. Napadlo mi k tomu ještě doplnit jednu věc, a to je vlastně popsat to flow, jaký zatím je vlastně zamýšlený. Že často v té aplikaci vy potřebujete začít s nějakým jednoduchým objektem. Takže třeba jako DTOčko, třeba. Takže napíšete definici, ono vám to vygeneruje během prostě sekundy máte tu třídu a můžete s tím začít pracovat. Potom zjistíte, že se tam hodí přidat třeba jedna metoda. Tak tam přidáte to, vlastně napíšete si tu metodu, dáte k ní to keep method, ono vám tam zůstane a dobrý. A potom se taky může stát, že ten objekt tak nějak se zesložití a najednou už vlastně byste ho chtěli mít custom. Tak je to úplně jednoduchý, smažete tu definici a tím vlastně se vám to jakoby uvolní a už na to ten scaffolder nikdy šáhat nebude. A máte to jakoby v manuálním módu, vlastně od té chvíle už to se to chová jako každý jiný objekt. Takže vlastně je tam úplně úžasná flexibilita od toho, že začnete úplně jako s jednoduchým objektem, až po to, že potom se vám to rozvine a vlastně máte z toho nějaký plnohodnotný value object nebo něco ještě třeba potom úplně jiného, ale vlastně nic vám nebrání v tom upravovat si to podle svého, jak chcete. Tak, naskočilo tady něco, nějaká otázka. PHP doc, napadlo mě, jak jde generovat i PHP doc významu, například true znamená může. To úplně nechápu. Chápeš to? To asi taky nechápu. Tak Petře, můžeš to prosím rozvést, tu otázku. Zatím tedy poslal otázku Chemix. A otázka je, přijde mi, že tohle celé se blíží k node programování, nebo nějaké blokové programování, jako ve Scratchi a v nějakém UI, kde vygeneruje pak celou aplikaci. To si zaslouží asi komentář. To si zaslouží komentář. Já si teda nejsem tak obeznámen s těmi pojmy, které tam Chemix zmiňuje, ale myslím si, že ne, protože tím scaffoldem generujeme skutečně obálky nad daty. Ony v sobě mají třeba nějaké chování, nějaký kousíček logiky, ale vlastně za stolik ne. A to, jak s těmi objekty pak pracuji v tom aplikačním kódu, to už je na mě, to si musím poskládat já. Takže ještě to není úplně takové, že to za mě generuje celou aplikaci, generuje to fakt jenom ty datové třídy. Přesně tak, ta myšlenka byla opravdu o tom, aby to generovalo boilerplate, respektive boilerplate zaměřený konkrétně na to, abychom měli striktní typy. Takže v podstatě DTOčka, value objecty a tak to vlastně vzniklo, zatím to tak zůstalo, ukázalo se, že tenhle rozsah je, se zdá být praktický. Tak, Petr Sikora doplnil, nedoplnil? Petře, právě plnil. Jakožto, když chci property, jelikož jejíž interpretace je zrádná, přidat klasický komentář, kde vysleduji plaintextem, jak interpretovat. No, já si myslím, že to je vlastně jako misuse toho celého. Že pokud mám nějakou property, která má v sobě nějakou hodnotu, kterou můžu interpretovat, jakoby bych řekl, nějak nestandardně, tak je vlastně fajn si na to udělat třeba enum, nebo prostě nějaký value object, nebo něco takového. A ten tam potom už nareferencuju jako objekt. Takže tohle mi dává smysl víc, ale jinak samozřejmě, pokud bys tam chtěl přidávat jako komentáře, tak můžeš přes to capability tam můžeš přidat, co chceš do toho. Jo, je to pak přístup prostě k plnému class generátoru, takže cokoliv. Vlastně jo, ano. Ale myslím si, že to je jakoby chybný použití, že tam mnohem víc dává smysl si to obalit do value objectu. Mimochodem na to měl výbornou přednášku Filip Procházka na value objecty. Takže dá se sáhnout tam. To, že tu znamená může, tak předpokládám, že to bude nějaká bulovská propriety, tak ona by se asi v tu chvíli měla jmenovat může. Neměl by to reprezentovat ta hodnota. Dává mi to tak smysl, no, že by to byl nějaký enum, který by měl třeba, nebo to může být ternární logika, že? Nebo ještě nějaká ještě složitější. Tak, další dva komentáře. Podobné generování entity doctrine podle typu DB. No. Jo, podobné to je, jak jsem říkal, my to tak trochu i používáme na generování se nějakých tříd, které nám reprezentují strukturu databáze. Akorát s tou doctrine je teda velký rozdíl v tom, že v doctrine v těch entitách typické chování my to používáme fakt jako tablegate. Že je to prostě objekty, na který se typicky vlastně snad asi nikdy jsme na ně nešahali nikde. Prostě je to table gate, který
umožní přístup k té tabulce, protože my tam nepotřebujeme v těch našich aplikacích vazby na další tabulky, takže je to vlastně dost jednoduchý. Takže je to přístup k jedné tabulce a tam vlastně to namapuje to velmi, velmi dobře typy, včetně různých kompozitních, třeba kompozitní typ v poli, tak ve sloupečku to není žádný problém, to všechno jde díky tomu generátoru. Takže to je trochu jiný. V té doktríně je ta i logika, proto je to celý takový komplikovanější a občas věci rozbíte. Tím, že to řeší jednodušší problém, tak to tam nebývá. Jo, to je asi doplnění ještě k té otázce, že to je nějaká third party DTOčko, kde mají zprasené API. Tak, jak říkám, capability, můžeš tam mít něco jako with comments a tam si dopsat k čemu a vidět jaký komentář. A nebo si vygenerovat základ a pak ty definici prostě smazat a dopsat si to tam ručně. Nic je to nebrání, to normálně PHPový soubor, takže je možný s tím cokoliv, co jde prostě s PHPčkem. Tak, ještě Chemix tu píše, tweetujte s hashtagem po sobota, na konci vysílání budeme losovat o 3 roční licenci JetBrains. Ano, je to tak. K tomu nemám co doplnit. Tak zdá se, že máme 14.14. Můžeme mít dotaz na diváky, když jsme tam ukazovali ty read-only properties. Kdo už? Hlašte se všichni, kdo už jste upgradeovali na PHP 8.1. Napište aspoň do chatu, když se nemůžete hlásit. Zatím ještě, než se to objeví v chatu, tak doplním, že v obou dvou projektech, v Campupu i v Eevee, tak budeme velmi rádi za to, když se k nám přidáte, k mně a Kirkovi. Můžete si samozřejmě potom u nás vyzkoušet nejenom scaffolder, ale máme i další vychytávky. Takže to tady musím přehodit, aby to bylo vidět. Můžete napsat semka na můj e-mail nebo na Jirkův e-mail, to jsem tam nepřidal, tak řekni, jaký je tvůj e-mail, či kde tě můžou najít. jiripudil.cz, tam jsou všechny kontakty. Tak, to je nejjednodušší. Takže budu určitě rád, když se ozvete. A jenom ještě řeknu, nejsme omezení na nějaký full time nebo tak. Prostě jakákoliv forma spolupráce dává smysl. Jde o to se dohodnout, takže rozhodně. To, že děláte na nějakým jiným projektu, je vlastně spíš dobře. Aspoň budete mít pestřejší práci. Tak, chatu se nic neobjevilo, tak já nevím, snad nás vidí a slyší. Někteří tady psali, tak věřím, že jo. No dobře, tak já myslím, že tím pádem za mě je to asi všechno. Za mě taky. Tak tím pádem se budu těšit. Budeme se těšit na hvězdičky na GitHubu. A na installs na pakážistu. Tak. Tak se zatím mějte pěkně. A uvidíme se tady v 14.25. Bude vysílat zase odtud ze studia Kuba Anglický a bude mít vlastně druhý díl Git, Rebase a Clean historie. Takže jak si uklidit historii, jak přepsat dějiny. Jak řešit konflikty. Nejenom v týmu. Nejenom v týmu. Dobře, tak tím pádem si dáváme skoro 10-minutovou pauzu a budu se na vás těšit v, teď jsem to zapomněl, 14.25. Tak zatím. Ahoj. Ahoj.